Dej like pod video, uděláš mi tím obrovskou radost. Čahoj, čas dar u dalšího pokračování Kingdom Come. My jsme v předchozím díle v hlavní linii se pokoušeli splnit, co po nás myslím, že Diviš chtěl ohledně táboru, jestli něco nepotřebujou. A jak si můžete všimnout, máme 58 kusů masa, jenomže jsem zjistil, že to maso, je to maso, třeba slanina ne, ale tohleto maso se strašně rychle kazí. Jediný možný, nejlepší místo, kde bychom mohli nabrat co nejvíc masa v co nejkratší době, je loviště divočáků. Takže já tady teďka najedu na loviště divočáků a pokusím se v co nejkratším čase, co máme bylo, nabrat maso. Nejlépe z divočáka, že jo? Co tady je? No, to se vrátíme když tak někdy jindy, teď na to nemáme úplně čas. A že by tady to bylo? Naberem to maso. Tamhle to je. Hele, on ten divočák je tady dokonce. A už zdrhnu. To je šmejt. Tak, my se podíváme, jestli máme vůbec jako vybavení. Jo, máme. A ještě by to chtělo nějaký šípy. Hej, jestli vůbec máme šípy, že jo? Protože my jak jsme vyhazovali ty věci, šíp kvalitní, to máme 4 kusy. Tady toho máme 5 kusů. Jo, máme šíp lovecký lepší. Jasně, ten by nám mohl stačit. Tak. Takže my si to tady pěkně řídíme. Jestli to teda půjde. A možná, že jsem ho trefil. Kde seš? Už nejde. Kam zdrhlo to prase? A tady je. 141 kusů. Perfektní. A ještě bych z něj vytáhl ten šíp. No a zbývá nám jeden kus masa. To znamená, že v našem případě bude úplně nejrychlejší a nejlepší způsob ten jeden kus masa koupit třeba v hospodě po cestě. Takže to znamená, že my si zajedeme, kam si zajedeme? Máme v Mrchojedech nějakou hospodu nebo něco? Nemáme, co? To je problém, že? Brovný? Ha, Brovný taky ne. Tak to jsme docela v koncích, no, do kláštera daleko. No, tak to znamená, že já tady budu muset trefit ještě jednoho kanca. Aha. Ještě aby nám nějaký kanec přišel, že? My taky můžeme čekat buchví jak dlouho. Tak, tady by někde měli být kanci. A tamhle je konec. Pojď, hochu. S tím mířením nevím, no. Jo, dobrý. Trefil jsem ho hned na poprvý. Takže ho oberu. Přetížený jsem teda docela dost slušně. Kde seš? Kde mám koně? Přetížený jak nikdy. A doneseme to všechno na ko- na, do tábora, ale ty, já jsem strašně těžkej, že jo? Jídlo. No, přesunout na koně. Hezky, ono to šlo dát všechno na koně. Ne! Co děláš? Co děláš? Koukej to sebrat. Já to potřebuji dát na koně. Přesunout na koně. Tvůj kůň víc neunese, dobře. Zkusíme na 80. 88. Ne. 55. Se tam vešlo. 27. Ne. Zkusíme 25. Ne. 15. Ne.
7. Ne. Nedám tam vůbec nic. 5, jo. 5. To znamená 6. Bych jich mohl ještě na toho koně dát. Já se podívám, jestli náhodou nevezu nebo nenesu něco těžkého. Zbytečně, co nemá žádnou hodnotu. No, vypadá to, že ne. Tak. Doběhneme do tábora, splníme úkol. Vrhneme se na další a budeme věřit, že už konečně dostaví to, co tam stavěj, aby jsme mohli dobít Talmberg a tím bychom ukončili tuhletu kapitolu. A pak se samozřejmě podíváme zase na DLCčko, protože dlouho nevycházely... Co tady je? Dlouho nevycházely žádný díly. Ale to asi moje družina nějaká. Hele! On je tady nějaký zajatec. Proč vypadáš jak zajatec, tý blbče? No, v každém případě já se vám tady postarám o zábavu. Protože já vám tady něco vhodím. Vhodím vám tady alkoholika. Hihi. A druhýho alkoholika. Tak a užijte si to, pánové. Hihi. Tak, aspoň tady budete mít o zábavu postaráno na chvíli. No, a my se vrátíme k tomu, že my jdeme do toho tábora. Krásně nám tady prší. Super, skály. No, tak teď jsem se tady zase klempl. Hej, jak já se mám dostat dolů? A podsutáme do toho tábora? Ukaž mi mapu. To ne. Jo, ona tady je skála, no. Krucinál. Nic nevadí, tak to vezmem tamhle. Uj. Tamhle doprava. Jestli mě to tady pustí teda. Jo, vezmu to tady. A běžíme do tábora. Tak pojď ty pacholku. Jdu ti tady hodit maso. OK, složím ti to tady, hochu, to budeš čumět. Tak, 154, ale vyházím mu tady úplně všechno, co mám. Tak, 188, 192, 196, 200, hodím ti k tomu nějaký přídavek. To samozřejmě nejde, tak, doručit. Great. If we're really going to have to storm the walls, then at least it should be with full bellies. Oh, and here's something for your trouble. No, super, takže maso jsme splnili a ještě nám zbývá sehnat lektvary. Nenašel jsem kořenářku, která by byla ochotná pomoci mi uvařit lektvary v potřebné množství. Můžu jej začít vařit sám, ale nebude to jen tak. No. Kdybych teďka tak věděl, jaký to byl lektvar. Nevadí, pustím si nějaký svoje předchozí video, tam se to určitě dozvím a doběhnu si zakonzervovat maso do Přibyslavic, do Udírny. No a navařím asi ty lektvary, ty mu taky splním a potom bychom mohli už konečně zjistit, jestli to mají dostavěný nebo si skočit za divišem, jak to vypadá. Pro ty, co vás zajímá, jak tohle to funguje, a možná bych vám i doporučil zakoupit tohle DLCčko, protože to vám vydělá spoustu peněz. Tak tadyhle si dáme použít, dáme tam zaječí maso. Šup. A získal si uzené zaječí maso. To znamená, že to maso se teďka v tuhletu chvíli bude kazit daleko méně. Tak akorát mě zajímá, já to maso mám asi tady u něj, takže já si ho přesunu do inventáře. Ne, zahodit ne, přesunu do inventáře. Tak, my dáme takhle použít. Hodíme tam to maso z toho divočáka. A získali jsme uzený maso. Co chceš? Ne, ty koukej mazat, odsaď, prosím tě, s tebou se vůbec bavit nebudu.
Tak, tady si pokecáme rovnou s řezníkem. Můžeš hádat. Kolik máš peněz? Je, on skoro vůbec nic nemá. To je Jouda. Ale mohl bych mu prodat. Zaječí. Na to by prachy mohl mít. A tadyhle se ještě nějaký uzený zaječí maso. To už taky není úplně v nejlepším stavu. No a pochybuju, že by tohleto Jindra všechno sežral. Takže mu to zkusím taky prodat. Kolik má hotovost? 105. Takže mu můžu ještě 143. Já mu zase dám něco málo navíc, abych získal reputaci. Tak, košík. Ale co on má na prodej? Jí tu škvarky. A to mě moc nezajímá. Tak, přijmout. A získali jsme u něj reputaci. Perfektní. Teď se přesuneme do alchymistického stolu. Což bychom měli mít na rychtě. Kdo jste viděli video z DLCčka, kdy jsme stavili alchymistický stůl, tak jsem to tady hledal jak lempl. A on je ten alchymistický stůl tady zezadu. A bude docela sranda, abych já to uvařil. Takže začít alchymy. No. Dáme si číst. A my potřebujeme nespavost. Alkoholik, nespavost. A budeme potřebovat kozlík a mátu. No. Kozlík a mátu. Obávám se, že ani kozlík a ani mátu nemám. Kvasty, hráč, inventář. Kozlík. Mám 9 kusů. A 9 kusů máty. To znamená, že budu muset někde sehnat kozlík a mátu. Jsem zas opět u hostince na mítince. A snažím se tady najít mák a kozlík. Já si pamatuju, že jsem točil nějaký video úplně na začátku, kde jsem se snažil zjistit, kde se co dá sebrat. A co je tohle? Potřeba nějaký kozlík. Šalvěj? Kozlík a mátu, tohle se je bodlák, ne? To je samej bodlák. Samá kravina. Možná, že bych to mohl zkusit do kláštera. Ty fakt, kde ten kozlík? A už tu půjde máta, ne? A to 100% bude mít v klášteře. 100% My máme klášter, tady. Já mu to tam vykradu z té zahrady. Jestli si vzpomínáte, tak tohleto je to políčko, co jsme tady měli jakože vyčistit a nepovedlo se nám to splnit. Ty vím, že on tady má buď to bodláky nebo kopřivy. A hele, máta. Přesně to, co potřebujeme. Máta. No a těch kopřiv je tady taky mraky. Kostival, ale já potřebuji kozlík. Pampeliška. Staliněk. Tyjo, tak tady jsem to teda pozbíral jako. Kostival. Emberem taky. No já ti to tady vyčlením trošku, protože ty jsi mě tak... Tak si mě naštval, já nechci být úplně zprostej.
naštval mě úplně neskutečným způsobem. Za to, že já jsem se tady snažil mu to vyčistit. A... je světlík, tyjo. Pampeliška. A třeba ten kozlík. Krucinál. Světlík. Ale světlíku je ale taky málo. Takže tomu tady taky vyčistím. Nechám mu tady jenom ten bordel. Kopřiva, to nechci, světlík. Ten berem taky. Ještě by tady někde mělo být nějaký políčko nebo něco. Nebo jestli je ještě jedna zahrádka tady vzadu. Já mám hrozně blbýho pamatováka na tyhle věci. Ale já mám za to, že tady když to proběhnu dolů. Jakoby ze zadu. Jo, tady. Tady by nějaký něco mohlo být. Kdybych já si aspoň pamatoval, jak ten kozlík vypadá, že? No, to je samá kopřiva, samý bordel. Samý nesmysl. A kde nic, tu nic. No, takže ten kozlík já budu muset koupit. Takže tady je toho mraky. Ještě bylo jedno políčko. Já, kde to políčko bylo? Ještě bylo jedno políčko. A to bylo někde tady. Tam vím, že jsem se ocitnul hned jako první. Když jsem šel... Hele, tady je bylinář. Já to vemu k bylináři. Ten je přímo u té brány. Tak, bylinář by měl být tady. A tady byly stejně někde políčka. Jo, kde ono to bylo? Pojď sem, počkej, to prozkoumáme. Já vím, že tady byly někde políčka, jsme tady vždycky běhali. A vždycky jsem se tam zasek. Ale kde ono to bylo? Tady někde napravo? No, tak tohle ten plot asi těžko přeskočím. Jo, kde ono to bylo? Tam bylo takových políček. Tady, že by to bylo někde. A to je ono, to je ono, to je ono, to je ono! Přesně tohle to potřebujeme. Tak co tady máš? Tohle nic. Tohle taky nic. Tohle taky nic. Tak a co to tady děláte, vy joudové? Ale tady taky nic není. No to mi ho šlehní. Jo, a jsem venku. Měsíček ten berem taky, ten sám může hodit. Ale tady byla ta zahrada. Já to nechápu, že? No taky nic. Je tady to je úplně mraky. A tady, že by. No jo, kozlík. Ochu. Na mě si nepřijdete. Já bych potřeboval ještě. To bylo málo. Co je tohle, nějaká tráva, nějaký bord. Hele, máta. Perfektní. No, tak to jsem mu to tady dobře vyčistil. Hele, co tady máte ještě? Tohle je něco dobrýho, co by se mi líbilo? Ne? Není? Ne? Tohle ne? Je, tady je celý pole měsíčku, no jo, tak pojď. Taky si vezmem, tohle nic. Tohle nějaká řepa. To si nevytáhnu. Tohle nějaký salát. Tohle nic. Tohle taky nic. Mrknem, kolik toho máme. Inventář, ostatní. Máta 274.
A kozlíku jenom 44, jo. No, tak to je hodně velká mizérie. Vydáme koně. Přehodíme to na koně. Máme tam tu mátu. Tak, teď můžeme tady běhat. Ty vole, ten kozlík mě ale jako štve. Jako tady absolutně není. Ale vůbec nikde. No, takže si doběhneme. Doběhneme. K tomu bylináři. A budeme se modlit, že toho kozlíku bude mít trošku víc. Tak Indra se celý zadejchal. Než jsem doběh. No, tady je to zamčený. Ten bylinář musí být někde tady. A je to prasa. Počkej, on tam třeba bude nahoře. Vrchem do mapy. Bylinář je tady. Moment! Tam je ještě jeden vchod. Jako vážně. Tady dole, přímo pod tím. Nebo kde? Aspoň tak to tam bylo namalované. Co tady za bordel? Oj. Tak chápete tu mapu někdo? Říká, že je tady napravo? No to jsem blázen. Jakože by tady byl někde schovaný? To křoví nebo co? Hej, tak co to je? Já to tady nevidím. Tady má namalovaná cesta. Já to tady fakt nikde nevidím. Já jediný, kde vidím dveře, tak jsou tady. Je to podle mě bude zavřený. Wow. Takže to tady odemknem. Tak. Mrknem tady dovnitř. Pak to tu máme? Já už vím, kde jsem. Já jsem v tom, v klášteře. Ale já nechci do kláštera. Tak co to zase má znamenat tohleto, ale? Tak v mapě je tady namalovaný vchod. Si doma ze mě dělá srandu. Tady je namalovaný vchod, jo. A ten vchod tam není. Což by mělo být tady. V tom bordelu. No, a tudy tam asi nevlezu, že? No, nevadí. Co to tady máme? Jsem myslel, že je to to, co hledám. Tak to vem tady z druhé strany teda. Vezmem to do patra. Já si myslím, že ten vchod tady bude ze zhora. Tak, pojď. Jindra už zase zadejchanej. A tak tam, když se tam nedostanu. Sem nesmím. Taky dobrý. Sem už zase můžu. Tak a někde by tady měl být? Tady, že by byl? Ale blížím se. Blížím se. Aha, jsem mám zákaz vstupu. O to víc mě to zajímá. Co pak to tu máš? No jo, já slyším ten klášter a už je mi špatně. Ale maso. Sušený se hodí. Tak, tady by mělo být. Hej, tady jsem ještě nebyl. Hezky. Rychle naškrábané poznámky. To se hodí. To je nějaká knížka. No, to mě asi úplně nezajímá. To je nějaká truhla. To mě docela zajímá. Jo. Tohle mě jako baví. A, tohle se mě taky bude bavit.
Ale furt nemám to, co, pro co jsem sem šel? Já jsem se tady zase normálně ztratil? No jsem ne. Tady to taky není. Hele, a tady je skříň. Louci můžeš nechat. Nepotřebuji. Sušený maso, to se hodí. Zde neprůjď a neotravuj. No a to není úplně ono to, co hledám. Teď jsem tu už tam byl? Podle všeho. Tady jsou dveře. Ty dveře vedou sem. Jsem z toho blázen. Tady je dveřník. No nepotřebujem. Je tady přece musí být. Kdybych tady přehlídnul nějaký vchod. Ne. Musíme jedině tady za těma dveřma? Ten nikdo neuvidí snad. Musí být přímo někde tady? Have you been possessed by an evil spirit? Jsem tě neotravuje. No tady to není? Ale tam byli náře. On tady není? Přitom měl být přímo tady? Samej mních? Dej mi pokoj. No dobrý, prosím tě. Dobrý. Nech toho, nebo tě sesekám. Tak jsi ty normální. Konečně poznáš, co je to spravedlnost. Hochu, když myslíš. Tak co teda, Jindřich mu to vysvětlí. Jak mu to vysvětlí? Tyjo, ono to selhalo. Jak budeme utíkat? No, s tím, jak jsem přetížený, tak mu to budu muset vysvětlit jinak. Tak. No. A vysvětlíme si to příště. Přivoláme koně. Já vůbec nevím, ale kde seženu ten kozlík. Nic, tady na ně kašlu, že jo. Nějaký klášter. Pfu. Nebo co ten kozlík? Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.